Hledáte byt ve městě s úžasným génem loci v Českém Krumlově? Mám jeden pro vás nejkrásnějším výhledem. Jmenuji se Pavel Kučerák a pojďme se na něj podívat. Omlouvám se, Petře Voku, že tě ruším při této příjemné chvíli, ale žádal si mě. Drahý regente, nastal čas, kdy je třeba opustit tuto nemovitost, protože má drahá polovina Kateřina z Ludenic bude osidlovat náš nový zámek. Pane regente, chtěl bych, aby si při prodeji zmínil, že v této obývací místnosti je skvělý krb, který nás léta hřál. Pane regente, zde ložnice z bílé borovice, které dominují skvělá kachlová kamna. Pane regente, zde hostinský pokoj ze sibirského smrku. Velmi pěkné, pane Voku. Za hostinským pokojem klozet a lazebna se sprchovým koutem i rohovou velkou kádí. Pane regente, na závěr hodovní kout, sestrojik pro přípravu krmí nejrůznějších i mycím strojem, troubou velikou i troubou malou. Vskutku skvělé místo pro prosluněné snídaně. Pane regente, nacházíme se na kratochvilné zahradě s výhledem na celé rožmberské dominium a jeho dalekosáhlé hranice. Opravdu božský výhled, pane Voku. Wow, to byla jízda. Jako bych žil v dobách dřívějších. Pokud vás byt zaujal, ozvěte se mi, rád vás jim provedu.